Letní roadshow Rádia Kontakt. V pondělí 19. srpna zastavilo na náměstí v Novém Boru, České Lípě, Mimoni a Doxech auto Rádia Kontakt a během pár vteřin bylo v obležení faninek Davida Dejla. Ten měl na těchto místech svou autogramiádu. Také se soutěžilo, povídalo, fotilo a vůbec nevadilo, že setkání letní roadshow Rádia Kontakt doprovázely kapky deště. Pane Požický, mohl byste nám představit projekt letní roadshow Rádia Kontakt? Dobrý den. Určitě, když jsme tenhle ten projekt připravovali, tak jsme si říkali, že vysíláme už skoro 22 let českou hudbu a tak jsme si říkali, že ty české zpěváky, které u nás posluchači slyší, tak jim přivezeme nejenom jenom na nějaký koncert nebo autogramiádu do nějakého nákupního centra, ale že přímo je přivezeme za nima na náměstí. Takže jsme na každý měsíc, červen, červenec, srpen i září, připravili a oslovili jednoho interpreta, který s náma vždycky udělá s naším tykadlem RCL okruh po čtyřech městech a vlastně po náměstích za našima posluchačema a obyvatelama městama. Takže my už jsme takhle objeli města s Martinem Maxou, s mladou Debbie, teď u vás mimo jiné je to David Dale a zakončíme to Alešem Brichtou v září. Tento projekt v této podobě je takovou první vlaštovkou, ale v minulosti už jste dělali několik dalších. Můžete představit i ty? Tak rádio je živý médium, rychlé médium, takže se snaží pořád něco vymýšlet, být zajímavé a připravovat pro posluchače. Takže my děláme jakoby celou řadu věcí, dělali jsme setkání s interpretama v Liberecké zoologické zahradě, jinak s naším tykadlem vyjíždíme za posluchačema s cenama a se soutěžema. Tady s těma interpretama je to okořeněné, že kromě CDček a různých dárků, kterým přivezeme, tak přivezeme i toho interpreta a ty lidi se s ním můžou pozdravit, vyfotit, má autogramiádu a tak. Dnes počasí bohužel nepřeje, ale řekněte, jaká je účast posluchačů? Jste spokojeni? Počasí na tyhle ty venkovní akce je vrtkavý. My máme teď takovou plichtu, protože s Martinem Maxou bylo pod mrakem, s Debbie byl úplně nádherný, úžasný počasí a s Davidem Dalem v Liberci, než jsme vyjížděli, tak bylo taky, vypadalo to jako na Maxu, tak mírně pod mrakem, no a v Novém Boru se protrhlo nebe a prší, ale jak se koukám, tak vaši obyvatelé jsou úplně skvělí, protože jich přišlo na to, že dobrovolně tady promoknou až na kost, tak jich přišlo strašně moc a jsem rád. Davide, před malou chvíli jste byl v obležení faninek. Jaký to je pocit? No, je krásný, protože je to něco jiného stát tváří v tvář, než komunikovat přes Facebook nebo přes Twitter. Takže já vždycky jsem rád, když můžu si popovídat s lidma tváří v tvář a je to naživo, není to na playback. Když jste dostal nabídku od Rádia Kontakt, řekl jste hned ano, nebo jste se rozmýšlel? Řekl jsem určitě ano hned, protože minulý rok už jsme jeli roadshow a ta zkušenost byla velmi pozitivní a letos na každý zastávce bylo hodně lidí, takže mám z toho radost a jsem rád, že Rádio Kontakt takovýhle akce pořádá, protože to je přesně to, kdy se dostane umělec ke svým fanouškům nebo k lidem, kteří třeba mají rádi jeho hudbu, tak tohle mám rád a jsem tady moc rád. Jaké jsou vaše umělecké plány na tu nejbližší dobu? No, největší akce, která mě teď čeká, bude ve Žlutých lázních Avon Pochod, boj za zdravá prsa, kde budeme s Monikou Absolonou zpívat Budu tu stát. A pak natáčení nového videoklipu, kde budou i helikoptéry, bude to velká produkce a to budeme točit příští týden. Takže fanoušci můžou čekovat YouTube nebo už brzy na Očku nebo na českém MTV uvidějí můj nový videoklip, který se jmenuje Snům se neubráním. Je doba prázdnin, je doba dovolených. Odpočívá taky David Dale nebo jenom pracuje? No, já jsem teď odpočíval v Itálii, v Kalábrii, kde jsem načerpal novou energii na přípravu třetí desky a týden jsem byl relax, nečetl jsem maily, nic, takže jsem si odpočinul a teď jsem tady, abych zase hrál a zpíval. Příští týden Dubský slavnosti u Teplic, hrajeme s kapelou a blíží se Avon Pochod 8. září, jak už jsem říkal. Byla v Itálii i nějaká inspirace pro písničky?
No, Itálie je velká inspirace. Poprvé jsem byl ve Veroně, kde po cestě do Kalábrie, kde je krásný amfiteátr operní, kde se uvádějí krásný Verdi opery, a takže to bylo pro mě velmi inspirativní. No, ale doma je doma, takže jako inspirace nějaký, jako co se týká na napsání písně, to si myslím, že přijdou až tady. Tam to spíš bylo opravdu na dovolenou jako relax. Nějaký malý vzkaz pro vaše posluchače? No, pro posluchače Rádia Kontakta, pro všechny posluchače, ať si užijou léto, ať přestane pršet a ať se mají prostě fajn, ať se mají dobře.